Česká štafeta na 4x400 metrů obsadila v B běhu třetí příčku, tak Honzo, jak to hodnotíte? No, chtěli jsme asi trochu líp, ale tak dobrý, doběhli jsme ve cíle. Jak jste viděl ten svůj úsek? No, na konci mi trochu došlo, no, tohle sezóna je to taková běžná věc. Nevím vlastně, jak moc jsem běžel, jaký byl můj mezičas. Pavle, vy už jste měl za sebou finále dvoustovky, tak zbylo vám dost sil na tu štafetu? Nějaký si tam určitě zbyl, já si myslím, že jsem běžel docela dobře, ale ve finále tam ty sily chyběly určitě a nebyl takový, jak bych si představoval, ale myslím si, že jsem to běžel docela obstojně, nevím teda časově, jak, jestli to bylo jedno z těch lepších úseků nebo z těch horších, ale myslím, že jsem spokojený. Víte, jak vy jste viděl ten váš úsek? Tak já bych to hodnotil kladně, mně se běželo určitě dobře. Vítr jsem nějak nepociťoval, spíš bych řekl, že foukal čtvrtkařský vítr. A chtěl jsem to teda v té zatáčce zkusit na Nizozemce, ale bohužel se nenechal předběhnout a pak už jsem to nějak dotlačil do cíle. Patriku, vy jste běžel závěrečný úsek, tak co chybělo k tomu, abyste porazil Nizozemce nebo Španěla? No, chybělo víc jel, no. Neměl jsem moc do závěru a jsem celou dobu čekal, kdy ten Nizozemec skape, pojď si vybavuji, že jsem s ním běžel v Amsterdamu a tam v závěru vyhnil a pak jsem tam přes něj šel a dneska to tak nebylo, no. Děkuju moc.